Je říjen 2024 a my zase vyrážíme na cestu. Tentokrát navštívit Jižní Koreu. Zapomenutý pás, klasika. Dorazili jsme vlakem do Soulu, kde jsme ubytovaní v hotelu, kde jsou místo recepáka roboti. Pravé korejské barbecue je místní klasika. Klasická balkánská elektroinstalace. Noční můra všech revizáků. Lanovka nahoru Namsan, která je postavena v roce 1962. Náhodou jsme dostali lístky zadarmo a vyhnuli se obrovské frontě. Soju je nejoblíbenější korejský alkoholický nápoj, vyráběný tradičně z rýže. Má okolo 20% alkoholu. Korejský válečný památník je rozlohou, jedním z největších muzeí v zemi a také jedním z nejvíce navštěvovaných. Konečně jsme přišli na chuť místní specialitě, a to jsou deštníky. Korejské národní muzeum je o dost větší nuda. Jedna váza vedle druhé, heche. Vyrazili jsme navštívit Changdokung, čili palác nejvyšší ctnosti. Je jedním z pěti velkých královských paláců. Překvapivě se zdá, že tam místňáci nesmí. Tomášovi se podařil majstrštyk s ID-čkama, protože jim připadáme určitě všichni stejný. Je na seznamu UNESCO. Navštívili jsme čtvrť Hongdae, která je známá pro hudební kulturu a zábavu. Oblíbené regenerační masky a ženšen. Give us so glad, let me give it so glad. I'm never too late, Kaiba Ivo, Kaiba Ivo, give us so glad.
Chystáme se na vysokorychlostní vlak Korea Train Express. Jehož zkratka je KTX. Vlak má zvýšenou provozní rychlost až 350 km za hodinu. Přesune nás na jih do druhého největšího města Busan, kde se nachází velký přístav. Náměstí BIFF, Busan International Film Festival. Jagalči Market je světově proslulý trh s čerstvými rybami a mořskými plody. Jedná se o největší rybí trh v Jižní Koreji a jedním z největších v Ázii. Zajímavostí je, že většina prodejců na Jagalči Marketu jsou ženy. Čtvrť Busanu Gamcheon je bývalý slum. Oblast je známá svými vrstevnatými ulicemi, kroucenými labyrintovými uličkami a pestře natřenými domy, které byly v posledních letech restaurovány a vylepšeny, aby přilákali turistický ruch. Busanská vyhlídková věž, zvaná také jako Diamond Tower, je 120 metrů vysoká stavba na pahorku v parku Yongdusan, poblíž centra města. Oryuk do nebeskou procházku je lepší navštívit, když nefouká a je otevřená. Stejně tak busanskou vlakovou Blue Line je lepší navštívit, když je světlo. Korejský wellness je docela fajn, ale pozor na tradiční korejský peeling scrub. Je to trochu jako návštěva vězení. Přesouváme se do města Gyeongju v jihovýchodní části Jižní Koreje. Ve městě žije přibližně 248 tisíc obyvatel. Gyeongju bylo hlavním městem království Sjednocená síla. Starověké královské hrobky jsou ve formě malebných travnatých kopců rozesetých po městě. Klášter Bulguksa se nachází nedaleko města Gyeongju v Jižní Koreji. Je jedním z nejvýznamnějších buddhistických chrámů v zemi a je symbolickým představitelem korejského buddhistického umění.
Tento chrám, zapsaný na seznamu světového dědictví UNESCO, pochází z 8. století. Překvapivě vypadl proud v celém bloku. Přesun KTXkem zpátky do Soulu. Náměstí Kwangwamun je jedním z nejnavštěvovanějších veřejných prostranství v zemi. A hubky šupky, hurá domů. Gamsa Hamida, tedy díky. Jiný slovo jsme si nezapamatovali. Hihi. Zdar.